Takže čaute, tady je Galdax, neuvěřitelný, hej, jsem tu po 2 letech, teda možná to je i díl, nebo míň, jsem byl po strašně dlouhý době. Hele, nevím jak vy, ale chyběli jste mi úplně všichni, YouTube mi fakt strašně moc chyběl. A je tu nová éra, jako, sice nebudu moc aktivní, ale je to tady. Tohle video je čistě kecací, takže jako, pokud si chcete něco zahrát nebo přitom chrápat, tak můžete. Jediný, co tu vidíte, je surf, takže tohle video je čistě na poslouchání. Takže chci jenom říct, tohle video je fakt udělaný krásně ze srdíčka, protože jsem měl jenom 30 odběratelů, což je jako, není moc, takže očekávám, že aspoň oni by si to mohli pustit, protože to video je krásně jenom pro ně, protože si jich moc vážím, že mě dřív jako podporovali, to byla stará éra, no, to jsem byl rád. Sice nejsou úplně všichni Češi, takže tomu rozumět nebudou, protože jsem tam měl videa, kde jsem nemluvil, prostě tam to bylo čistě o tom gameplay, jako jo. Ale abych se k tomu vrátil, smazal jsem všechny mý starý videa, protože jsem si uvědomil, že prostě tady bude jiný content. Mohli jste si i všimnout toho, že jsem vydal short, z kterého jsem dostal 20 odběratelů, jako shorty, jako to je způsob, jak se proslavit na YouTube v dnešní době a být rychle virální. Ten, kdo vydává shorty, tak se stane rychle virálním, ale to je můj názor. Takže, aby jsme se k tomu vrátili, co se mnou bylo, tak o tom si dneska popovídáme a popovídáme si i o tom, co teďka bude. Takže nejprve bych začal, já to tu nebudu nějak moc zdržovat, já to řeknu prostě na féra, jak to bylo. Tohle video nebude ani zase tak moc prostříhaný, protože prostě tak, už to natáčím po 7. Přísahám možná, že i možná víc, jako, protože buď to jsem byl potichu, nebo jsem měl, prostě nevím, prostě po strašně dlouhé době, když natáčíte, tak je to hrozný, jako jo. Takže, aby jsme se k tomu dostali, jeden z důvodů, proč jsem přestal, bylo i rozpad crew. Dřív jsme měli takovou crew, byl tam Toblázek, Kurito, Vojtonoj, bylo nás tam celkem dost, jo. Ostatní jmenovat nebudu, prostě asi ten, kdo ví, co to bylo za crew, ten ví. Jo, každopádně, fakt se mi tam líbilo, ale prostě jsme se vlastně uvědomili, že každý se vydal svou cestou, jo. Vojtonoj taky, Toblázek taky, ty ostatní taky. Jo, takže tak, já jsem vlastně zůstal jediný, kdo hrál vlastně CS a tak nějak se zajímal o ty hry. A tak, Toblázek se vydal úplně jinou cestou, jako všichni ostatní. Každopádně vzpomínám na ně hezky, s Toblázkem si nedávno, asi před půl rokem napsal po roce. Napsal jako, se mu asi omlouvám, protože si myslím, že možná ten rozpad byl trochu a pohádání se ohledně pár členů díky mně. Každopádně, to jsem byl prostě ještě dítě, no. Teď jako jsem trochu starší, no. Včera jsem oslavil svý narozeniny, takže jo. Každopádně. Co bylo další za důvod, bylo to, že jsem měl asi slabý PC, jako dřív jsem měl jako fakt starý PC, neměl jsem, jako Roblox, Minecraft to ušlo jo, ale jako CSko, ten kdo znal ty starý záznamy, tak ví, to bylo hrozný. Mám samozřejmě nový komp, kdybyste chtěli, tak vám o něm můžu natočit i video. Jako říkám vám, není to žádná velká mašina, ale myslím si jako, že když mi to utáhne CS2 na fakt dobrý jako grafice, že tam mám něco možná i na vysoký kvalitě na 300 fps, když natáčím, tak to bude stačit, jako. A všechny ostatní videa. Jako je to fakt bezva, jo, takže tak. Takže PC už máme vyřešený, takže tak, mám i novou crew, Kurito tam je, Onax tam je nás tam strašně hodně, jo, Jirik, Dervik, všichni, mám mega bezva crew, i když si sobě občas nadáváme, tak je to ze strany, jako je to fakt skvělá skupina, máme moc rád, jako. Tady vás jako zdravím, jestli se koukáte na tohle video. I tebe Makakůku, i když jsi mě pěkně naštval, i tebe Filipe. To je jedno, jo. Takže fakt jako takhle, takže jako otázka, budu pokračovat? Ano, budu pokračovat. Bude to čistý gameplay? Ne, nebude to čistý gameplay, budu přitom furt něco mlít, jo, a tak dále, no. Tohle to bude český kanál, budu mít další, ještě 2 kanály. Jeden bude na rovinu, jenom z CSK, kde budou montáže. A budu si tam chtít co nejvíc spoluprácí a vydělávat si vlastně z toho kanálu jenom prachy, jako se to mít jenom, abych si vydělal. Takže to říkám, to tam ani sledovat nemusíte, prostě CS montáže, co nejvíc spolupráci, abych si z toho vytřískal co nejvíc peněz. Co dále, bude 3. YouTube kanál, který by byl asi založený
na anglický řeči, jako podle mě, jako neumím úplně nejlíp anglicky. Makaku, drž hubu, jestli tohle vidíš, nehejdi mě za moji angličtinu. My víme, že máš vystudovanou vysokou školu a všechny školy, tak seš prostě v té angličtině moc najetej a když jsem se snažil jednou mluvit anglicky, tak si mě rozdrtil, chápu. Každopádně, jo, myslím si, že to dokážu nějak okecat ty videa, takže tak. Samozřejmě si to vyzkoušet, jo. Vidím to takhle, budu tu asi vydávat jednou video za měsíc, což není vůbec jako hodně. Ale shorty by mohly vycházet často. Každopádně teď asi vyjde víc videí, možná, protože já mám 20 hodin před sebou, co budu muset koukat na videa. Mám tolik záznamů, natočených už z Little Company, dokonce i z GTAčka něco mám málo. A jako sledovat to je trochu utrpení, protože mi to je dohromady ty videa mají 20 hodin, takže sledovat to bude něco, no. A tak víte co, mám tak. Když jedno video má 1,5 hodiny, co hraju Little Company s těma dementama, tak se nedivte. Jo, takže tak. A jako snad jsem na nic nezapomněl, kdyby jo, tak to napíšu do popisku nebo do komentářů. Myslím si, že ne. Myslím si, že to je takhle jako bezva a jako na to, že to natáčím na 7. pokus, už to natáčím dohromady přes 4 měsíce a vždycky jsem neviděl vlastně co vám říct a vlastně co, tak jako já si myslím, že už to je dost dobrý. Bude to trochu zase zvyk se naučit na to mluvit tady jako do mikrofonu, ale jako myslím si, že to nebude mít problém, jo. Doufám, že jsem vám neurval uši. Když tak se fakt omlouvám, to je jedno, jo? Takže tak, napadlo mě, že bychom mohli, nevím, co bych tady chtěl dělat. Chtěl bych natočit určitě nějaký speciál, jako omluva za to, že jsem tu nebyl. Určitě brzo asi překonáme 100 odběratelů, jako hranici, za 100 odběratelů bych mohl udělat nějaký vlog. Protože jako musím vám říct, co se mnou bylo, jo. Proč jsem vlastně potom sám nenatáčel, bylo to jednoduchý, začal jsem se věnovat sám sobě, začal jsem se hodně zajímat o programování, já jsem projekt a teď bude brzo dokončený, zase jsem na něm začal makat, potom, jo, takže programování mě fakt bavilo, potom jsem si uvědomil, že editing jako montáž mě taky strašně moc baví, fitko jsem začal, jako fakt jako, začal jsem vlastně žít ten reálný život, teď jako za tenhle měsíc jsem se ze mě zase stal takový boomer, jako že už trochu brdám cvičení a že jsem jako se zajímal víc teďka zase o to natáčení a tak dále, což je špatný, zároveň dobrý pro někoho. Ale jo, prostě se věnuju svým koníčkům, fakt mě to baví, ale zároveň si dělat určitě tenhle český YouTube nebude kvůli tomu, abych si vydělával prachy nebo něco. Chci tu jenom ukazovat náš život s klukama, dobrý klipy a jako sranda, jo. Videa, co uvidíte, tak já ani nechci, abyste klidně dávali odběr nebo like, stačí mi jenom, když se usmějete a bude vás to bavit, jako. Takže tak. A já jsem strašně moc rád, že zase tady můžu sedět. Zase tu můžu sedět a můžu s váma tady komunikovat a mluvit do tohohle videa, jo? Momentálně jsem nemocný, takže se když tak omlouvám, pokud mi občas není úplně 100% rozumět, zároveň mluvím celkem rychle, abych to zbytečně nenatahoval, protože to minulý kecací video jsem mluvil pomalu, krásně a mělo to 20 minut a ještě k tomu jsem tam byl potichu, takže jakože... No, bylo to takový smutný video, jako proč jsme se vlastně rozhádali a všechno, ale potom jsem si vlastně uvědomoval. A točím to znovu, protože já to tam stejně nechci říkat. To je fuk a je to pohoda, hej. Takže, dávám do linku tady do popisku. Vám dám link na Discord, můžete se připojit, můžeme pokecat, můžete se k nám připojit, protože moc rád si s váma zahraju, s fanouškama, s kýmkoliv a jako tak je, hej. Takže moc vám děkuju za zhlédnutí tohohle videa. Pokud jste tohle z toho video zhlédnuli až do konce, tak jste legendy. Myslím si, že možná teď, když se někdo na mě kouká, kdo měl u mě odběr, že se ani nepamatuje, že mě vůbec odebíral, ale jo, to jsem já, ten Galdax, který natáčel Cringe, Roblox, Minecraft a CSko. Ano, to jsem já. Ale víte co? Já jsem zpátky, myslím si, že už ty videa by nemusely být zas tak moc cringe, protože jsem zase o něco starší, mi už mi nějaký věk, ty vole, takže tak, jako furt jsem debil, furt tu bude zábava, ale myslím si, že už jsem trochu jako chytřejší než naposled. Dokonce mám i lepší aim v CSku, pokud byste se ptali, už to není zase tak strašně hrozný, pokud zrovna nemám smůlu, ale to je jedno.
že děkuju, že jste to dokoukali. Jste fakt věrný fanoušci, pokud jste to dokoukali sem. Jo, ty starý videa už bohužel jsem smazal, nebo jsem je dal do soukromých. Občas, jo, ty moc cringe jsem dokonce smazal, ty mým jsem dal jenom do soukromých, protože, hele, je to minulost, jo. Původně mě napadlo, že bych prostě tohle odstranil a začal úplně od začátku, ale říkal jsem si ne, vrátím se semka na tohle a dám jenom tu starou minulost prostě odstraním, dám do soukromých, takže tak. A tohle je už opravdu všechno. A jako jsem strašně moc rád, že jsem tady, jako. Jo? Že těšte se na nový videa. A na viděnou!